A nyní je s námi ve studiu Střední průmyslová škola elektrotechnická Ječná v Praze, nebo respektive paní ředitel Ondřej Mandík. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den divákům. Jaké jsou obory podle vás pro následující roky perspektivní? Ano, když dneska budu dávat svoje dítě na střední školu, je potřeba vždycky přemýšlet, aby to dítě mělo pokud možno pokračování na vysokou školu a nebo uplatnění na trhu práce. V současné době z těch oborů, které jsou mi blízké, tak velice perspektivní je obor automatizace a robotika, protože to je obor, který se bude jenom více a více rozvíjet a bude tam více pracovních příležitostí. Určitě další skvělý obor, který si myslím, že bude velice zajímavý za ty 4 roky, až ti vaši potomci dostudují, tak je informatika, a to je informatika zaměřená právě na datovou analýzu, zpracování dat, umělou inteligenci. To si myslím, že jsou určitě obory budoucnosti a právě ty naše škola primárně všem rodičům nabízí. Co by měl umět uchazeč o vaší školu? Mluvil jste o těch perspektivních oborech, datové analýzy, programování, umělá inteligence. Měl bych jako deváťák uchazeč o to studium na vaší škole být nějakým zběhlým programátorem? Ano, to je velmi dobrá otázka, děkuji za ní. Spousta lidí si myslí, protože jsou to obory technické a takhle ty jejich názvy zní velice náročně, i když to řekneme obecněji, jsou to obory informatika a elektrotechnika, které můžete na naší škole studovat, tak spousta rodičů má obavy, že už dítě musí umět programovat nebo musí umět zapojovat obvody, když se k nám chystá. A to vůbec není důležité. Právě proto na tu naší školu jde, aby se tohle všechno naučil. Co jediné je opravdu potřeba, tak je mít zájem o ten obor a pokud možno mít trochu radost, když se zabývám tím oborem. Takže děti, které rádi si na počítači zkouší nové věci, děti, které rádi například tvoří a hrají si z Lego roboty, tak to je ten předpoklad. Vůbec není potřeba žádné odborné zázemí, žádné jedničky z matematiky, ani schopnost programovat. To je takový častý mýtus a proto jsem rád, že se na to ptáte a že ho můžu vyvrátit. Jsem rád, že umím spojit elektrické obvody jenom na papíře. Jsem s tím spokojen. My během vysílání máme i otázky i od diváků, kteří nás sledují. První otázka zní, plánujete zavádět projektovou výuku na vaší škole? Projektová výuka je nesmírně důležitá a na naší škole je samozřejmě už zavedená. Týká se zejména těch studentů vyšších ročníků a zejména těch talentovaných studentů. Tam je nesmírně důležité, aby něco vytvořili, udělali nějaké svoje vlastní dílo a na tom díle se naučili prakticky, protože jsme střední průmyslovou elektrotechnickou školou, tak aby se prakticky naučili něco vytvořit. Čili projektová výuka už teďka je běžnou součástí a přirozeně tak vždycky byla. Já si myslím, že každá odborná škola by alespoň lehce projektovou výuku mít měla. A musím říct, že tady z mých kolegů v pražských školách, pokud dáte dítě do pražské školy, neuděláte chybu, protože i všechny ostatní školy často projektovou výuku mají přirozeně v tom vzdělávacím programu. Děkuji sledujícím za kladené otázky. Můžete v otázkách pokračovat. Je velmi velká pravděpodobnost, že se právě od respondenta odpověď dozvíte. Pojďme se dostat k tomu procesu přijímacího řízení. Jak je náročné se na vaší školu dostat a kolik tříd otvíráte, nebo respektive jaký počet žáků se k vám dostane? Ano, to je také základní otázka. Naše škola je velmi otevřená, protože ty obory, které my nabízíme, tak jsou v průmyslu obrovský zájem, jak o elektrotechniku, tak o informatiku. Tak my se snažíme vyhovět všem rodičům, kteří by rádi dítě na naši školu dali. Čili například v loňském roce jsme měli asi 370 přihlášek, z toho 250 na informatiku, informační technologie, 120 na elektrotechniku, zejména tu automatizaci a robotiku. A brali jsme na tu informatiku 70% uchazečů, na elektrotechniku dokonce 80% uchazečů. Čili když to shrnu, pokud žák opravdu nemá samé 4 na té základní škole, tak určitě se k nám dostane a otevíráme vždycky obrovský počet tříd. Klasicky je to 5 nebo 6 tříd. Čili každý, kdo by měl zájem se těmto oborům věnovat, tak u nás má dveře otevřené a nesnažíme se nějak ty žáky
vybírat nebo říkat, že někdo by neměl studovat informatiku a elektrotechniku, protože ta poptávka na trhu práce je tak veliká, že my si můžeme dovolit opravdu to vzdělání nabídnout každému, kdo má jenom trochu zájem a baví ho. V čem je vaše škola oproti jiným odborným školám v Praze jiná oproti té konkurenci, o kterém jsem mluvil? Ano, to je také velmi dobrá otázka. Ono zejména v tom oboru informatika a informační technologie v Praze nabízí mnoho škol tento studijní program a pro ty rodiče je vždycky velmi těžké vybrat si, jaký je mezi nimi rozdíl. Proto já bych třeba dneska rád prezentoval, že naše škola se zejména v té informatice zaměřuje především na ty práce s daty, na umělou inteligenci a na programování, databázové systémy, počítačové sítě. A naopak, pokud můžu doporučit třeba vynikající školu na zpracování videa, na takové ty aktivity týkající se třeba prezentace a mediální gramotnosti, tak vynikající je škola, kterou právě tady v ní sedím a je to Panská. Takže naše střední průmyslová škola elektrotechnická v Ječné ulici je opravdu pro ty studenty, kteří se zajímají o průmyslové obory, průmyslovou automatizaci a robotiku, o práci s daty, s databázovými systémy, o programování, tam jsme vynikající. A naše perlička samozřejmě je herní průmysl, čili my se velice specializujeme na vývoj 3D her v herních enginech typu Unity 3D a podobně. Takže to myslím, že by mohlo mnohé z uchazečů zaujmout a to můžeme nabídnout na rozdíl od většiny ostatních pražských škol, které se zaměřují třeba i trochu jinak. Jak podporujete talentované žáky? To je asi to nejdůležitější, co děláme, protože když rozpoznáte u nějakého žáka talent, tak je nesmírně důležité, aby ta škola nelpěla jenom na těch zavedených studijních plánech, ale aby také umožnila právě v rámci té projektové výuky, v rámci nějakých soutěží toho žáka podpořit a aby mu pomohla rozvinout se v tom talentu, ve kterém přirozeně je dobrý. Naše škola je dlouholetým soutěžícím ve většině středoškolských odborných soutěží, jako je například středoškolská odborná činnost, jako je například Expo Science a MAVET, samozřejmě v oborech informatika a v oboru elektrotechnika a robotika. Takže u nás studenti už od třetího ročníku mohou pracovat na nějakém vlastním díle, které potom obhajují jako maturitní práci, a na tom jednom díle vlastně se učí všechnu tu látku, kterou my máme ty děti naučit. Čili dokážeme i přizpůsobit to vzdělávání a ten vzdělávací program tomu projektu toho žáka. A v rámci toho jeho vlastního díla, které on má rád a na něm se rád vzdělává, tak mu ukázat, jak se realizuje ta nebo ona technologie, jak se tam aplikuje tenhle druh matematiky. A to si myslím, že je nesmírně důležité a opět jsem rád za každou školu, která tohle dokáže. Na jaké vysoké školy odchází vaši absolventi? Naše škola je fakultní školou ČVUT, Fakulty elektrotechnické, a fakultní školou Karlovy univerzity, Matematicko-fyzikální fakulty. Čili nejčastěji ti naši studenti plynule pokračují na MatFyz, programování, nebo na ČVUT, na Fakultu elektrotechniky nebo Fakultu informačních technologií. V poslední dobou často studenti také odcházejí na Vysokou školu ekonomickou, Fakultu informatiky a statistiky. A naše škola dokonce udělala ten krok, že jsme se podívali na to, co učíme žáky ve čtvrtém ročníku a na to, co učí ty vysoké školy v prvním semestru bakalářského studia a snažili jsme se to, a děkuju za to vysokým školám, propojit. To znamená, student na naší škole ve čtvrtém ročníku se vzdělává ve stejných předmětech a ve stejné látce, jakou potřebuje v té navazující vysoké škole, ať už jde o ČVUT, Vysokou školu ekonomickou, Fakultu informatiky a statistiky, nebo Karlovu univerzitu, Matematicko-fyzikální fakultu. Jakým mimoškolním aktivitám se jako student vaší školy mohu věnovat? A to je taky výborná otázka. Děkuji, že konečně nepřichází jenom ty technické. To je vynikající. Víte, to je nesmírně důležité, aby ti žáci, kteří se vzdělávají v technických oborech, jsou to ti programátoři, jsou to ti databázoví experti, studenti, kteří studují sítě, nebo právě ty elektrotechnici, kteří studují automatizaci, robotiku a podobně, tak aby také měli nějaký sociální život. Takže naše škola maximálně podporuje jak lyžařské výcviky, jezdíme na vodu, jezdíme na Erasmus, na jazykové vzdělávací kurzy,
a snažíme se maximálně podporovat sportovní aktivity. Máme vynikající výsledky v pingpongu a ve florbalu. Nemůžeme se rovnat sportovním gymnáziím, ale i tak jsem vždycky nadšený, když vidím, že neprobíhá jenom to tvrdé technické vzdělávání, ale že ty studenti mají nějaké vazby a především, když jdu po té škole a vidím, jak se ty studenti usmívají, tak vím, že často je to kvůli svým spolužákům a kvůli té komunitě víc než kvůli té rovnici, kterou jsem se snažil vysvětlit. Ondřej Mandík, ředitel střední průmyslové školy elektrotechnické v Praze, byl naším hostem. Děkuji vám za váš čas. Děkuji, bylo to příjemné. Hezký den. Divákům. A toto je...